Takže ahoj, takže dneska ukážu, jakým způsobem opravit záchodové prkínko, když se vám, já to teďka odklopím, a když se vám tadyhle ty vložky vlastně, nebo ty vymezovací takový zarážky rozmačkají, to se může stát. Tady vzadu je totiž pant, který tady ty zadní, který já mám teďka vyndaný a zůstaje tady po nich takhle dírky, tak chrání proti zmáčknutí, ovšem ty přední se zmačkávají. Takže se na to podíváme, co s tím. Takže ahoj, já ještě potom nafilmuju vlastně místo, odkud tady ta věc pochází, ale každopádně je to záchodový prkínko ze spoda. To jsou takový ty distanční vložky, které v podstatě docílejí toho, že prkínko je trošku nadzvednutý nad tou keramikou a že tam teda jsou průduchy, že se to nedotýká, že to tam eventuálně nějaká vlhkost vysychá a podobně. Ale jak je vidět, tak jsou dělaný, jsou dutý prostě. Nechápu, proč jsou dutý. Dřív to byl celistvý kus, teďka je to prostě dutý a po pár měsících používání to vypadá nějak takhle. A jsme tříčlenná rodina, dva dospělí, jedno dítě, přesto ty distanční vložka vypadá takhle. Jsou to ty přední vložky, ty zadní, které jsou vlastně u pantů, ty jsou na tom líp, protože ty panty je drží částečně ve vejšce, takže se taky nerozsednou, ale ty přední se rozsednou takhle, pak si ještě ukážeme na tom prkínku přímo, kde to bylo. Jinak je to tam zasazeno pouze takovými to čepy do toho prkínka, kde dole jsou vyvrtané dírky a tady vlastně, tady je vidět, že jsou tam dva ty čepy, takže ty jsou prostě vsazené do toho prkínka. Není to tam nijak šroubovaný a nic podobného. Takže já jsem se jal udělat něco, čím bych to nahradil. Když máte nějakou takovouhle umělohmotnou desku nebo něco, máte v podstatě vyhráno. Pokud ji nemáte, dá se to udělat i z tvrdého dřeva. A případně bych doporučoval, když si koupíte prkínko, který má něco takového a nejste tak manuálně zručný, tak hned na začátku si vlastně vyndejte ty distanční vložky a vyplňte je nějakým silikónem nebo nějakým lepidlem, aby vám vlastně se zpevnili a vrajte je tam zpátky. Docílíte delší životnosti. No, když ovšem máte něco takového, tak si z toho uříznete potřebnou velikost. Je jedno v podstatě, jestli to bude delší o půl centimetru, případně širší, protože děláte dvojici, takže ta dvojice bude stejná a nebude to dělat nějaký problémy. I výška v podstatě se dá upravit, aby odpovídala výšce toho původního distančního prvku. Teďka tím, že je to dutý a že vlastně, jak je tady vidět, tak už mi dokonce jeden ten čep z toho vypad, tak využiju té příležitosti a ten čep a tady zároveň, nebo taky tak, ty čepy vylomím, všechny čtyři a dám je tady do toho, je vsadím. Kdyby to tak nebylo, kdyby se to nedalo takhle vylomit, musel bych dělat na soustruhu nějaký buď železný čep, případně i dřevěný. Tady je to celkem jedno, protože v podstatě tam nejde o pohyb, tam jde pouze o to, aby to drželo na místě. Takže i ten dřevěný čep by to udržel. Takže až to teďka vylomím všechny ty čtyři čepy, tak je prostě tady vyvrtám díry a tady je takhle zasadím. Potom opracuju částečně rohy a doma, až to přinesu, tak si ukážeme, jak se to na to prkínko namontovává. No, takže tady jsem si připravil ten obdélníček, ještě mu srazím hrany. Mám tady podle toho původního připravený dírky, nebo tečky na dírky, kde budou. A mám tady vlastně z toho starého jednoho prvku, mám vyndaný ty čepy, mám je zbroušený tak, aby se mi potom dali nasadit tady do toho, do těch dírek, který tady připravím. Takže to udělám i tady s tím druhým, tady s tou druhou záležitostí a potom si to ještě ukážeme. Takže už mám připravený dva ty podkladní takovýhle hranolky. Trošku jsem jenom srazil tady ty kulatý hrany na krajích a v podstatě jsem navrtal tady dírky a tak se mi to podařilo, že jsem zvolil správnou tloušťku vrtáku, že jsem tam v podstatě tady ty čepy musel natlouct, takže ty tam drží výborně. Takže takhle to vypadá. No a teďka dalším
dalším záběru vám ukážu v podstatě, jak se to na to záchodové prkínko montuje. Takže já jsem si teď přivez ty nově vyrobený vymezovací vložky a podíváme se, co teda tady s těma stávajícíma. Jak jsem říkal, jsou takto zadělány pouze vlastně v těch dírkách a my si tedy pod ně zastrčíme nůž a vyndáme je a já je vrátím zpátky tyhle ty měkký, které jsou, jak jsme říkali, vlastně dutý, bohužel, tak ty dám tady dozadu a ty tady budou chráněný těma pantama. A tady ty, co jsem vyrobil, tak se pokusím dát tady dopředu. Takže dám je těma čepama vlastně do těch dírek a zamáčknu tak, aby nám dosedli až vlastně k tomu prkínku. To samý udělám tady na druhé straně. No a můžeme se podívat, taky k nám krásně dosedlo k prkínku. Nemusíme se bát, že bude trošku jiný tvar, jak jsem říkal, protože se jedná o dvojice, takže tady ty jsou trošku menší, tyhle ty jsou větší. No a vlastně opravoval jsem to z toho důvodu, ne snad, že by tohle prkínko bylo nějak extrémně drahý, ale není nijak starý a byla by poměrně velká škoda, i co se ekologie týče, samozřejmě plastové prkínko zahazovat jenom kvůli tady těm rozbitým součástkám. Navíc člověk má s tím prkínkem takový nejintimnější kontakt, takže by bylo dobře, aby to prkínko bylo v pořádku, aby nehrozilo, že vám se to praskne a někde se přiskřípnete. Takže takhle vypadala oprava záchodového prkínka. Není to nic složitého, z plastu nebo ze dřeva se dá udělat takováto vložka a tam naimplantovat. Takže díky a ahoj.